příprava na jízdu, kde teďka bude Pavlík startovat. Takže světla si zapneme, světla zapíná, sytič dává dolů. No a teď a povolit si páčku benzínu. Tak, ať teče. Tak. No a teď se musí rozšlapat a zahřát motor. Jsme v Novém Městě na Moravě a dáváme se na více než 100 km výlet v Žďárské vrchy. Tak. Tak, už mám připraveno. No a teď půjdu já. Tak. Hop. No, dám si sytič. Musím trochu zahřát. Tak já myslím, že můžeme pomalu vyrazit. Jedem. Nejde nic vzadu, tak jedem. Vlachovice. Tak 40 km za hodinu valí. Ke kraji jede auto. Tak. A zase bude kopeček, tak tam zase přitní. No, jeď. Přidaj plyn a to vyjedem. Ty bych musel předjet.
Tak pojď. Před jedmi. Když to bude kopec, tak přidej, přidej. Bude prudká zatáčka. Tak. Jeď, jeď, jeď. Takové pěkné prostředí tady. Tak a pořádnej kopec. Babeta táhne od 35 výš, takže musím se do kopce vždycky trošku rozjet. Tak. Ne, to je kacov, kadov. Ano, tak správně, kadov. To se tady pomýlil. Tak. Tak pojď, tak předjeď. A zase tam vypadne nějaký kopec, tak si už teďka můžeš rozjíždět. Tam tomu forsáž. A já se taky rozjedu. Tak tě počkám na vrchu, jo, Pavlíku?
dneska si sebou vezu docela velký náklad, takový 20 kilo. A ještě mám těžký převod, takže v těch kopcích to úplně v nižších otáčkách netáhne, musím prostě jet rychle. A už jsme taky ve větší nadmořské výšce, takových 700 metrů odhadem. Opatrně, fakt jezdí opatrně, Pavlíku, protože ty máš vycentrované kola a tak abych tě nemusel znovu centrovat. Už taky, když vážíš víc, než bys měl vážit na toto kolo. Myslím si, že tohle kolo je jenom tak do 10 let. Krásná trasa, že? My se za jízdy bavíme s Pavlíkem pomocí interkomu. Zajímavostí toho interkomu je, že na volném prostranství funguje až na neuvěřitelných skoro 2 km. Jo? Takhle v lese. V lese to funguje na nějakých 500-600 metrů. Takhle, jakože když se jede po rovině, jenom zajede občas za nějaký strom. No a když je ta cesta taková členitá, tak takových 300-400 metrů. A to úplně bohatě stačí. A ještě je to dobrý v tom, že když už je někde tak na hranici dosahu, tak to začíná tak nějak vynechávat. No, je to asi pravděpodobně digitální přenos. Takže no, je to vlastně to Bluetooth, tak je to digitální přenos. Tak to začíná tak trošku vypadávat, zhoršuje se bitrate, jo, že čím dál hůř rozumět. Se snaží přenést tady ty úseky toho audia. No a tak už vím, že musím třeba zpomalit, takže se musí ke mně, že se musíme k sobě přiblížit, aby se úplně to spojení nestratilo. Takže to není, že by jel a najednou z ničeho nic už přestala komunikace. Ne, už pomalinku na sebe upozorňuje. Od určité vzdálenosti. Ale ty 2 kilometry jsou fakt suprovní. To je, když jeden jede do kopce a je rychlejší, tak vyjede kopec a ještě může toho druhého informovat, že nějaká překážka nebo že tam něco je. Nebo že nic nejede proti. Tak. Takže tačka teďka filmuje a dal mi mikrofon, takže já teďka budu mluvit. Takže, co vám teďka asi neřekne, tak jaká je zatím cesta z mého pohledu, protože to on neví. Takže, cesta z mého pohledu vynikající a taky máme teďka jsme vyjeli z toho lesa, to taková teďka bude taková, možná i topoly, nebo jak se tomu říká. A těším se na další takovou zajímavý úsek. Teď se tady musím i vyhýbat mezi těma jurama, záplatama a všechno, co tady na této cestě je. A teď
Táta předjíždí, ale já mu to nedám. Já mu to nedám. Já mu to nedám zadarmo. Tak. To jsem se zpátky získal svoje první místo. To je drahocené první místo. A teď se blížíme do nějaké obce, myslím. A teďka na telefonu mi říká, že to je Hradec, takže děkuju. Co? Hrádek, dobře, děkuji. A Hrádek, takže uvidíme, jestli tam bude něco zajímavého. Teď jsem rád, že mám ten mikrofon. A taky se podíváte, možná vám to teďka ukáže, možná ne. Je tady docela dost pěkné údolíčko. A vládíme si to tady takhle po této cestě, tak 35 km za hodinu. Což je taková přijatelná cestovní rychlost na mém motokole, protože potom už je to moc zvučné a to už je spíš rozák. Tak to je ten Hrálec. Ne, Hrálec. No to je. No, Hrálec. No. Zajímavé jméno obce. No, tak já se s vámi tady asi rozloučím. A potom si ještě můžeme něco potom říct. Pojedeme teďka přes Chlumětín, kde se konají legendární srazy. Jeden z největších srazů v České republice přijíždí i přes 100 babet. A kousek od Chlumětina je pramen Chrudinky. Tam se chci právě podívat, proto jsem zvolil cestu tady přes Chlumětín. Jo, tady se to zastavilo, už jsem tady dlouho nebyl. Tady po prvé straně bylo hřiště, kde se konají ty akce. A my jedeme dál.
Teď půjdeme doprava, Poliko. Na ten, na pramen Chrudímky. Ukáž ruku. Pomalu. Za chvilku ta cesta bude přecházet v polňačku, takže opatrně. Podívám. Jo, tak rovně pořád. Co to? Kurmětin. Teď. Když to bude přecházet polňáčku a tam vzadu, jak jsou ty lesy, tak tam už je ten pramen. Tam zkusíme dojet a pomalinku, jo. Bude ta cesta čím dál horší. Tam zajedeš. Rovně. Pomalu, jo, pomalu. Nespěchej. Rovně. Pomalu, pomalu, pomalu. Pomalu. Tak pomalu, nespěchej vůbec. Tak, vydrž. Teď bychom měli jet rovně. To znamená tam doleva k těm... Tak. Vydrž, Pavličku. Zastav. My si jedeme dobře. Tak, vidíš, a možná jenom blbě, tady jsme měli jít doprava, Pavlíku, tu doprava, pojď, já jsem tu nikdy nebyl, tak doprava, za mnou. Už tady tak 50 metrů, už by to tady nikde mělo být. Už to vidím. Oplo.
jsme tu. Pramen Chrudinky. Pojď tady za mnou vedle mě. Pojď, pojď tady nahoru a postav se takhle, tak jak to mám já, z druhé strany toho kamenu. No, tak, a to je Filipovský chrám, pramen Chrudimky. Tady, Pavlí. Tak. No, hoď si to na stran. To lidi to spadne. Tak. Drží? Drží. Dobrý. Tak jsme tady u pramenu Chrudimky. Máme to pramení. Tady máme stroje. Tak jaká? Pohoda? Tak. Můžu pustit po proudu. Teďka si jedem do údolí tady. Už je tady jakoby pomalu skoro Chrudimsko. Je rozhledna ukladna. Za tebou auto. Kde? Nepodbočujem tady. A bacha, auto. Před tebou. Stůj. Tak, a jeď. Tak se otoč. Tak, Pavlíku. Trabant předělaný na nějaký vojník.
No, ještě, že jsme dneska jeli na ten výlet, protože se ještě tady vychytávají drobné mouchy, tady na sobím prdu. Předně nám stále sem tam jako se vypne světlo, takže budu muset trošku upravit tu krabičku, kterou teďka používáme na napájení ledek. Potom další problém jsme měli, že nám vypadl klínek, se nám teda povolil jeden šroubek na klíkovce a ozubené kolečko vylítlo ven i s klínkem, tak jsme ho tam zpátky nám dali, pořádně utáhli, takže další věc, kterou budu muset udělat, tak to zajistit Loctitem, no. Ty šroubky ještě pro jistotu. No, potom nám blbne tachometr, ale s tím tachometrem byly dlouhodobé problémy, jo, že on se svévolně restartuje, někdy ukazuje špatnou rychlost. A takže já to podezírám tím, že to je prostě šmajt, jo, takže mám doma ještě jeden tachometr, takže bych vyměnil tachometr. Teďka pojedeme, jo, doprava, jo, u stopky doprava. Tak. Takže elektronika. Ono se jede blbě, když nemá tachometr, tak neví, jak rychle jede, nemůže si nastavit tu optimální cestovní rychlost, jenom odhaduje podle zvuku motoru, nebo musím říkat, ať zrychlí nebo jede trošku pomalej. Takže jsem rád, že se ty poruchy staly teď, že můžu vychytat ještě do té dovolené před Alpama. Jinak to jede v pohodě. Těch 35 až 37 km za hodinu je taková ideální cestovní rychlost na tom sobím prdu. Přičemž do kopce tomu vždycky přitneme, aby jsme to vyjeli rychle, aby to nekleslo pod kritické otáčky, ale tak na sobím prdu jsou kritické otáčky kolem 15 km za hodinu. U mě je to 35. Takže teď jedem 39, takže úplně na pohodu vyjedem nejprudší kopec. Co mě tady zaujalo, tak vlastně teďka ta řepka olejka už ještě není ani půlka dubna a už v podstatě kvete a bude se sklízet. To je neuvěřitelné. Letos je to opravdu všechno tak nějak posunuté o měsíc. Pomalu, no o měsíc dřív, no. Že to už začátkem dubna v Brně kvetly stromy a běžně to bylo až tak někdy ke konci dubna až začátkem května. Tak. A my se teďka nacházíme teďka na místě, úplně na jakoby nejsevernější bodu naší trasy. Rovně, Pavlíku, rovně. Tak. A budeme se pomalu stáčet zpátky směrem na Nové Město. Tak. Nutný. Teďka doprava. No, tak. No, a už se vracíme. Projíždíme po takové silnici 3. třídy a ta teda byla v hodně havarijním stavu. Tak. Rovně. Tady mají i značku. Silnice v havarijním stavu. Další Trabant.
Tak, teď půjdeme doprava a hnedka další zatáčka doleva. Aha. Nic nejede, takže můžeš najet. Plná forsáž. Tak a hnedka doleva, jo? Dívej se, jestli tam něco z vrchu nepojede. Jsem nikdy nejel. Takže se vždycky vybíráme trasy, které jsme ještě nikdy nejeli, nebo nějaké takové fakt, které jsou hezké a chceme znovu zopakovat. Chceš dát pauzu, Pavlíku, tady? Nějaké jídlo? Tak si dáme tady zastav toho. Tady té budky. A zbývá nám nějakých 57 km. Aha. Kousek. 4 na 4. 57 km do cíle, v pohodě. Tady pomalu, jo? Pomalu. Tady jsou ostré kameny. Tak. Mířetín. Tady se ještě zastavil čas, že? Je auto za náma, ty kraji. Ale tě nepředjede, takže je předjede. Už ho předjíždí. Pozor. Tak. No, my pořád klesáme, už bychom měli začít stoupat do těch žďárských vrchů. Přidej plyn.
trošku přidám, abych dělal kopec. Pěkná dědinka. Po hlavní, Pavlíku, jo? Po hlavní. A tady bude, Pavlíku, tady bude nějaké stoupání. Tak se sejdeme na vrchu, jo? Já se tady rozjedu.
Tak jsem na vrchu. Tady opatrně jsme sice na hlavní, ale pozor. Počkej, stop. Neslyším, počkej. Rovně. Ne. Tak, a jedem. Jsme v obci Milovi.
Takže na Blatiny. No, doprava potom. Doprava na Blatiny teďka. Opatrně tady, jo, tady bude užší cesta, to bude takový úsek. Uvidíš. Tady půjdeš rovně, jo? Může počát doprava toho baráku. Teď doprava toliko. A hnedka doleva potom za tím barákem. Teďka doleva, jo? Opatrně, bacha na auta, jo? No. Tak, teď to přejde v polní cestu, asi tak půl kilometru. Že pomalu, jo? Tady. Půl kilometru zhruba polní cesta. Teď. Už tak na ně zatrup. Ale proč je zleva? Zleva je oběť, tak?
pomalu, ale pomalu, jo, už pomalinku. Zní tady super. Tak, pomalu, pomalu tady. Pomalinku ty, s tím tvojím kolem pomalinku. Tak. Tak, už se blížíme. Tady bys s autem nikdy, Pavlíku, nemohl. Za prvé zákaz vjezdu, jenom pro místní. A jako dalo by se to projet autem samozřejmě, ale je tu zákaz vjezdu. A my to máme tak na hraně. Jako ty jsi cyklista, jak ty můžeš, já bych správně neměl. Tak. A tam už je dobrá cesta, když se pojáš tam vlevo. A už to bude končit za chvilku. Už dojedeme do té dědiny. Tak. To jsou šutry. Když jsem se díval na mapy CZ, tak to tam ještě nebylo vysypané tím štěrkem. To byla ryze prašná hliněná cesta. No. Tak, a my jsme tady. Tak, a teďka doleva, jo? A ty se musíš podívat, jestli tady není nějaký. Nejde auto, nic, tak jeď. Tak. Tak a předjeď. Jeď, nespomal. Já vím, ale nespomaluji. To je tady krásný.
Zajdeme se tady podívat na pohádkovou vesničku od lesí. Budeme tady, jo, takže to moc nerozjíždějí. Tyjo, taková džura tady. A už jsme tu. Už jsme tu. Aha, to je ta pohádková vesnička. Tak. Tady budeme vidět, jak se tam dostaneme. Počkej, se musím podívat. Tady za mnou ještě kousek. Tady, už jsme tu. Tady. No, tak, tak. Takže malinká zastávka v pohádkové vesničce v podlesí. A následně už pokračujeme do nového města a Moravě. Nakonec se za to i neplatí. Tak. Hádám, že tohle tu je nějaká pevninková chaloupka. Nebo já nevím. No já, nebo ne. To je švec. No, no tak. A už nevím, jestli tam půjde jít. Asi ne. Takový pěkný hříbeček to bude. Takový pařes, nebo nevím, co to. Připomíná mi to mochomůrku. To se půjde. Takže já jsem zjistil, že vlastně se mi vlastně tam ubytuje. Že to je ubytování, jo? No, že tak tohle je nějaká... Tak nějaká, nevím vůbec už. To je... Karkulka? Hm? Asi jo. A... To je vodní kebule, nebo něco takového, jo, hrnečky s dušičkama. Rákosníček. No, tak rákosníček má velice zajímavou chaloupku. Tři, no jasně, jo, čekat, sněhůrka a trpaslice. To asi konec ještě, se ještě tady možná podíváme. Ono je to vlastně jako z pohádek, chaloupky, ve kterých se ubytovají lidé, tak jako... Taková dobrá zastávka. To
Podívejte, když se podíváme, tak tam jde vidět, že ten, ta věž připomíná trošku čarodějský klubok. Trošku, no. A píše se, že to je šípková růženka. A tady sídlek a popelka. Takhle vypadal popelčený barák, no. Co jsem myslel? Že to píšou, kdyby jako lidi nevěděli, že jako dobré. To je jako jen takový kousek. A je to tady pěkné. Tady tohle to je chalupka koho? To je Rumcajze. Rumcajz, no. No tak. Předtím jsem to nevěděl, že to je, že se tam ubytují lidé, ale jako asi. A takhle to vypadá zhruba před tím vchodem. A tam vyrábějí další ty figurky. Tady toto je můj tačka. Tak, teďka doprava, jo? Jo, to je krpal tam. Má tady to vlíku, skoro. Prostě moc prudkej kopec. Krásný kopec. Už to zpomal.
Jo. Natáčel jsem to, Pavlíku, natáčel. Jdem, Odranec. Jo, jo. Dávce. Krásná dědina tady zase. Tady doprava. Šla mi pískat brzda. Tak. Tak a teďka doleva, Pavlíku. Teď doleva. Teď doleva. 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 Mám nahoru. No. Zadní Koníkov. To je brutální krpál tady. Rozeď se, co to dá. Nejede? Co, vyjedeš to? Nebo budeš to šlapat? Asi šlapeš? Šlapej, šlapej. Když to nechci plně. Šlapej, šlapej, šlapej. Sakra, taky budu se šlapat, já jsem to nechal zpomalit moc. To je teda krpál. Ani mě to nechce na jedničku táhnout. To je teda kopec. Míchov. Tady by se mohli jezdit závody do kopce. Jeden.
Tady je stopka a pojedeme doprava. Vidím ho. Tak, můžeš. No, tady tak se to zabralo. To jsou krásné kopce tady úplně. Tak vůbec na hraně Vietí na Babetě. Lísek. Taky pěkná dědina. Máme to 6 km do cíle. Nové město na Moravě. Tam bude zase kopec, takže se rozjet. Počkám to minutu. Auto proti tobě.
Nevím. Tady zpomalil. Dobré. No, už jsme v novém městě. Slava na zdar výletu. Nezmokli jsme, nezadřeli jsme a už jsme tu.